Loserová, připraví se Kristýna Marková a Michala Žiková. Jo, no tak je to vidět, že to baví víc, no. Tak kdyby malej byl podle mě v kočárku a řval bych si ho, tak radši teďka půjdete někam za koněm a nechám mě a nemohla bych se s tebou bavit. Ale když už tady s ním lítá, tak je to prý. No nic mě to jako říkám, tady vůbec mě nevšímají, jako něco prý stojí, že tady se něco má na trhu. Jo, takže v pohodě. No a Kuba, prosím tě, to jsem ti říkala, ne, mám za 5 let to auta, vole, takže Kuba zmysl do práce, celý auto rozebrat, to smrdilo, zapuchlo, pračku máme rozebranou, vole, tak teďka mi právě psal, že tady bude, říkám, že teďka Marie ho naložím a jdu. Že Kuba je jako do práce ten celý den. A zítra teda jdem do Bratislavy, jdem do Babičku a Zaděru, se hrozně těším, že jsme strašně dlouho neviděli. No a my jsme tam byli kdy na podzim, že? No, my jsme tam byli na podzim spolu, jak jsi pošla ty šaty a pak jsme tam možná byli s Kubou potom někdy, třeba leden února, my jsme slibovali, že se stavíme v květnu a samozřejmě jsme se nestavili, a děda volám, co se stalo, jestli 71,90.